Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Ahoj, vítám vás u svého dalšího Let's Play videa série Fallout New Vegas. Nacházíme se přesně tam, kde jsme minule skončili. Je to i kvůli tomu, že natáčím hnedka po tom, co jsem dotočil ten předchozí díl. Každopádně teďka se vydáme za tím panem Kivalkem. Možná teďka pod tím minulým videem tam jsou komenty jako Lelku, ty seš ale blbej, ty nevíš, kdo je to Kivalek, a Lelku, ty seš ale blbej, a tamto, a Lelku, přece tamto už si udělal, a Lelku, a takový, takže vůbec nevím. Au. Au. The fuck? Tam mě asi nemají rádi. Au, to bolelo. Ale nemůžu se ani opravit, to je teda. Počkejte, jako fakt? Já tam mám jít, jo, a oni tam na mě takhle utočí, jo. Co to sakra? To se mi nelíbí, to se mi vůbec nelíbí, proč to dělají? Proč? Mám tam chodit. Tak kusíme to, ne? No. Zkusíme to. Ale ještě předtím si to uložíme. Takže uložení. Třeba ten strip, šup, ukládám. Tak, a jdeme na to. Dobrý. Dobrý, v pohodě. Ještě bych si mohl překliknout do toho prvního pohledu radši. Poberu, co se dá, protože přece jenom zbraní není nikdy dost. A hlavně, když teďka uděláme tady tohle, že si je spojíme, že budeme mít vlastně v tuhle chvíli dvě, jak vidím. Jednu už máme na maximum. No. Tak, tady uděláme údržbu. A jinak myslím, že už nic nemůžeme opravovat, že ne. Ne, dobře. Tak jo, já chci kouknout teda jenom kam máme jít, protože fakt tuhle chvíli nevím, kde je pan Kivalek. TOPS 13 podlaží, ok. Zajímavý, že tady někdo byl, protože to si pamatuju, že tady jsem zabíjel toho hlavního vlastně borca. Co pode mnou, co? Hlavou, no. Tak dostaneš hlavou, ne? Kritický zásah, pěkný. Já jsem špatně, já mám být dole. Tady bych se dostal do toho divadla, to už si vzpomínám. Hej, ty tam. Aha, tak to teda ne. Prásk. Ono mě vystřelilo celkem hnusně, ty už nemám tolik života. Tak zase zkusíme pospojovat, ať fakt nemusíme nosit tolik, no já to udělám potom, to je jedno. No. Teď tady, TOPS, 13. podlaží. Tady najdeme pana Kivalka. Jsou proti mě nebo ne? No tyjo, to je až někde úplně... Vault, tady je Vault, tady nevím. Jo, jsou proti mě. Au. Au. Pojď blíž. To je hrozně, než on vždycky to zapne. Au, no, on se netrefil. No. Ty už se trefíš? Au, super. Tak, to by bylo, tady máš. Tak, a i tady tohle obereme. No tak neobereme, tam nic dobrýho nemá. Půjdeme dál. Stejně je divný, že jsem tady už vlastně to jednou celý vystřílel a oni jsou tady znova. Je tohle Kivalek, no jasný. Ahoj, jasný. OK.
Takže teďka máme jít vlastně do té šťastné 38 s ním. Šťastné 38, jasný. Ne, že bych věděl... Počkej, ještě bych mohl sdělit ty... nemůžu. Potom bych měl sdělit ještě ty věci s těma ostatníma kmenama, s těma bílýma rukavicema a podobně, takže uvidíme. Každopádně přebijeme a jdeme dolů. Možná bychom se šli kouknout, na té valce, když se koukneme jindy. Uvidíme. Blbý, že já ani nevím vlastně, koliká to je tady tohle díl jakože celkem. Počkejte, paní. Normálně ven, že jo? Aha, dobře. Blbý, že já nevím ani, koliká to je tohle díl, protože jo, já bych chtěl, nebo teďka jsem udělal takový to pravidlo, že vždycky každý desátý díl je hodinový speciál, takže vůbec nevím, koliká to je tohle díl a v tuhle chvíli už se ani nekouknu. Jenom škoda, že jsem vlastně... Chceš umřít, co? No, komřeš. Blbíš, já ten minulý díl jsem udělal strašně krátký, já jsem si myslel, že už je 32 minut a ono bylo teprve 22 minut. Takže jsem to trošičku pokazil, ale já doufám, že vám to tolik nevadilo. No. Ty mám jít úplně jinam. Ne, Lucky 38, jasný, ale Lucky 38 mají vchod jinde, co? Oni mají z druhé strany. Jo. Jo. Aha. Tady jsem všichni pobil, to si pamatuju, tyjo. To bylo úplně divný, protože prostě jednou... Jednou jsem prostě tady takhle šel opět v klidu a najednou potom po druhé a už prostě všichni po mně. Jakože tam takový ti roboti právě první, co prostě potřebujete vždycky zaplatit nebo... A prostě poprvé úplně v klidu, že jo, jsem je zabil a šel jsem dál a nikdo si to nevšiml a potom po druhé boom a už prostě všichni hnedka. A va. Takže to se mi vůbec nelíbilo. Střešní nás to jako tylové politické apartma, myslím, že chceme jít, jo. Předpokládám. Ne, tak ne. Tak střešní nástava. Že by? Já teď nevím, kam mám jít. Může mám jít do nějakého patra, kde bude i ten pan Kýválek. Jo, tady to bude jasný. OK. A co budeš dělat teda? Aha. Wow. Mr. House had quite a setup here. I can access his databanks and view telemetry on Wait. So that Mr. House had a whole demonstration planned for you. Just head downstairs to the lowest. OK, tak jdeme. Takže jsem vlastně vyměnil pana majitele za pana Kivalka. Step closer to the demonstration area, please. Okay, so you're familiar with Securitrons by now, obviously. I mean some of your best friends are Securitrons, right? Our titanium alloy housing does a good job for protecting our delicate electronic insides from small arms fire and shrapnel. No. Our left arm contains an X-25 Gatling laser, quite deadly against soft targets at medium range. That looks like fun. And for close range suppression and crowd control, we have this handy dandy. Jasný, nevidíme, to je samopal, to známe. All of this is old hat, right? No to vím, no. Here is where it gets interesting. Turns out that those are our secondary weapons. All this time we've been running the Mark 1 operating system, which doesn't have drivers for our primary weapons. Hosty. Takže byl Mark System 2, jo. I'm downloading the Mark 2 System Mark 2. Securitrons on the network makes quite a difference. Čau, jsou červení. With the M235 missile launcher, we can engage ground and air targets at long range. No blbý, jak se to nerozbije, prostě. Wow. In close range engagements. Look at that. The OS upgrade also includes drivers for our onboard auto repair systems. Just try to hurt us now. Altogether, this software upgrade confers a 235% increase in combat effectiveness. Tak to bude teďka už hodně smrtelný stroj.
Vegas finally has soldiers worthy of protecting it. I hope you enjoyed this demonstration. You can come back up and see me or be on your way. I know you're a busy person. Drsný. No, tak já bych ti chtěl říct teďka o těch věcech, že jo? Skála, já jsem se teda vůbec nepovídal teda. Omer to taky, myslím, že vůbec. Bílý rukavice mám u sebe zase. OK, to by bylo, takže teďka jsme si to vlastně zaktualizovali, ty úkoly s těmahle kmenama. Lidé máš pěde všude, bude lidi dál jednat proti jejím zájmu, jasně. No to je jasný, jak, a je s tím medvědem tady, to je úplně to stejný. Pomocí s recepčním vody aktivní umrty, jasný. Vejděte v kontakt s Bartosy, o co je sady omrtivých konstinu Gomora. Vejděte se do kadivu Red Rocks a nážte kontakt s velkými chány. No nejblíž bude ta Omora, no, Omerta, teda tak. Takže asi půjdu za tou Omertou. V tom případě to bylo nejlepší takhle. Tak, jak to vidím já. To musím teďka celý obejít, pokud si to zpravatuju správně. A tady nahoře bude ten výtah. Oni jsou teďka červení, co? Ne, nejsou. MK1, proč je MK1? Neměl by být dvojka už v tuhle chvíli právě. Kasino. Půjdeme do kasína a stareme prostě ven a půjdeme na tu umrtu a uvidíme, co se stane. Každopádně tady tahle hra tady čila být celkem zase zajímavá kvůli tomu, jak jsme vlastně pana majitele úplně ostřili, což mě vlastně strašně moc lidí ne... Ne, vůbec. Oh. Well, I heard, I mean, we heard, we meaning the followers of the apocalypse, that you had, and we were wondering if you could help us, if it's not too much trouble, of course. This is important enough to the followers that we scraped together the caps, and I'm staying at Vault 21, which is pretty cheap for the strip. Oh, great. Right. We just want to find out what sort of technology Mr. House has used to stay alive for all the years. It could be of great benefit. Doktor Lelek. Ah, I see. I suppose I can give you some medical supplies for your efforts. OK, takže nový úkol. Oni jsou zjistit vlastně, jak vlastně ten majitel to udělal, že takhle přežil strašně dlouho, v tom dá se vždycky do spánku. To bychom mohli udělat rovnou. No já myslím, že se nic moc nestane, jakože. Uvidíme, jestli to bude nějak jakože nebezpečný nebo ne, ale já myslím, že tolik ne. Jenom musím zase zjistit, kam přesně máme jít. Můžu jít tady nahoru, předpokládám. Možná dolů pod schody, nebo nad schody. Uvidíme. Tady máme nějaký počítač. A je to. Dobré. Má napíchnutá, OK. Já teďka musím se přiznat, že hra úplně na všechny strany, když se tak vezmete. Že vlastně ani s Kivalkem nejsem, ani s Cezarem úplně nejsem. No je to zajímavý. Jo. But it looks like the bug was deactivated. It looks like House has some kind of countermeasure in place to prevent eavesdropping on his network. We'll get through eventually. Here are those medical supplies I promised. Hopefully. No to asi budu.
To teda, děvče, asi budu potřebovat ten materiál. Každopádně bych se chtěl vyspat. Ale na to nemám asi v tuhle chvíli čas, protože potřebuju zase někam dál. A to je tady hnedka omrta. Omrta je hnedka tady, ale já bych se fakt chtěl vyspat, protože mám jenom půlku života a nikdy nevíte, co se stane. Tak máme vojáka z RNK, podle mě, který mě sleduje, aby mohl potom hnedka jít bonzovat RNKčku, že s nimi nespolupracuju. Ale to nevadí. Hey, no one but Omertas are allowed to carry guns into Gamora. You'll get these back. Jaký jsem si nechal schválně? Protože nemám žádný tajný. Myslel jsem si to, už jednou jsem to takhle dělal, myslím. Hello and welcome to I knew someone would call in that mark suit. All I can tell you. OK, takže jdeme za Kashinem. Kashinem asi je fakt řekl správně. Uvidíme, co nám na to řekne on. Na Omertu a jejich špinovou práci. Počkej, já nevím, kam teďka v tuhle chvíli chci jet. Já zase nevím, kam chci jet. Nevím. Já někde mám najít, já jsem myslel, že to bylo v tom stejném patře. Ne. Co se tady tancuje? Nechci nic, fuj, prase. Aha. Hráč. This place smells like booze and sex. That's why I always come back. Sakra, kam mám jít, tyjo? Ale no tak, vůbec jsem se to nedotkl. No v prdeli. Asi jsem umřel, no. Ježišmarja. Tak mě zapte. Bože, já se jenom dotknu toho zámku omylem a oni si nám chcou zabít hnedka. Au, mě upadla ruka. Au, to bolelo asi celkem. Bych řekl, no jen malinko, pohodě. Sakra, tak to jsem fakt nechtěl. No, hlavně, že jsem tady. Tak mě jenom řekněte, jak se mám asi dostat nahoru, vy blbci. On je prostě tady úplně někde v prdeli. Sleďte se, že jenom nezačnou střílet, když tady vylezu nahoru. Ne, super. No, ty jsi vore, no, konečně. I banged Lot's wife and licked a salty ass. The fuck do I look like? I'm the one asking the questions here. Not business. What the fuck do you mean business? You looking to get... Now you start talking real clear, and I mean... I don't give half a dick what you heard. Bože, odpověz mi, říkám. You again? What the fuck do you want? I'm okay, bitch. Proč
proč to nejde udělat takhle jednoduše, že jo? To by bylo, takže jsme se zahrali poznámky. To je dobrý no, teď jsem to ukradl a už mu říká díky tomu. Fuck did you get that? Okay, listen, buddy. That book can get me killed if the wrong people see it. No, já vím právě, proto to dělám. A 50-60 to nedám. I can't stop. I can pay. OK. Takže máme tady další dva členy tady téhle rodiny a máme zjistit, o co go zase oni. Uvidíme. Hlavně doufám, že je brzo najdu, protože zase se mi to tady nechce hledat, zase půl dne. To mě asi nepustí. No. Jeden je tam takhle debilně. Druhý ještě nebyl nic. Tak to je pěkná nic, tyjo. Vždycky najít, kudy tam mám jít, tyjo, to je prostě úplně nejtěžší z celé hry vždycky. Tady jsem špatně, já bych potřeboval jít do apartmánu. Musím se dostanu tou druhou stranu, tady už jsem jednou šel. Tak, přepnu se do třetího pohledu. A musím jít tudyma. Že jo. Apartmán, OK. Máme jít do apartmánu a tam bychom měli třeba najít to, co chceme. Jo, on je tady. Pustí mě tam. On se pustí. Myslel jsem, že to bude těžší. Nespí. Nespí. Budíček. Hey, nice to meet you. You need help? Jo. Cacino. Yeah, I've heard the name. Not sure why he'd send you to me. Is he helping out with... Little bit of... I'm a close friend of some of the... To je celý? Ale tak aspoň na shledanou. OK, aspoň že tak. Pro ně důkazy bych měl zase najít. Ale vůbec někde. Jo, já se prospím hodinu. Hezky. Jo, plný život, super. To jsem si přesně potřeboval. Hodinový šlofík. To je fakt takhle debilně udělaný, jo. Tak to je hodně divný. No to je jedno. Každopádně od něho jsme zatím teda vůbec nic nezjistili. Ale zatím, abychom se měli dostat do toho vestibulu dole. Podle všeho. Tady jenom krev. Já. A tady jenom nějaký záchod. Tak OK, tady nic není. Takže jdeme dál. Hele, ty vole. Já na tohle nemám, škoda. Ten klíč. Mám tolik klíčů, ale k tomuhle prostě není. No, ale tady už jsem měl klíč. A to je super. Tady bych měl teda počkat to dalšího, že jo? Oh, stovku, ty vole. Aha, já si myslím, že maximálně 80. Tak to je drsný. Who are you? I didn't do it.
Pacino? Pacino what? Are you kidding? Yeah? Well, fuck that. The bosses have my number and I'm a company. Great. Jo. Jseš prostě úplně v prdeli, tedy, kamaráde. OK, tak tohle bylo úplně jednoduchý, nebudu vůbec muset vůbec nic dělat, protože všechno za mě udělá tady tenhle. Trojka po mě zničí zbraně, musím se vrátit do kasína a dát mu na to dost času. OK, dost času, co to má na dost času? Mám to tady ještě zkoušet prohledávat, jako abych si to zase nepokazil, jo? Já pojedu normálně nahoru do té Gomory a počkám, jak to teda bude. No. To mají nejtěžší zámky všude, tyjo. Vidět, že tady se fakt nedostane vůbec lehce nikam. A mám mu dát hodně času, tak v tom případě téčko. No, téčko říkám. Ne, téčko ne, tyjo, zase nevím. Kvéčko, ne. Véčko. Ne, to je vlastně VAT systém. Fakt ne tečko. Jo, v této lokaci nemůžeš čekat. Proč nemůžu čekat? Kde budu moc čekat? V této lokaci nemůžeš čekat, tyhle. Proč ne? Musím dát hodně času, ale mi se nechce tady běhat prostě, jenom tak. What the fuck are you looking at? Ježišmarja, to by zajímá se nemoje taky. Gůle. Červený dveře. Asi záchody. Ježišmarja, tak mám jít, jo. No a mám už ke všemu ty klíče. Blbečku. Minule jsem to tady musel, mě vlastně chtěl zabít, když jsem to udělal. Jo, úplně ve stripu. Tak jo, tak já půjdu úplně ven. Ne, tady bych tam nedošel, no to moc došel, abych musel skočit dolů. Ale když to objedu tady vlevo, pokud si to pamatuju správně, tak ne, tady máš. Do nádvoří, no tak na nádvoří, OK. Z nádvoří už je to na strip snad nějak dám. A nebo taky ne. Oh my, aren't you something else? I guess you'll have to consider it. OK. Takže se chvilku pobavíme. Říkal pár hodin, tak třeba tady s Joannou se na pár hodin pobavíme a potom po Joanně asi už musíme zase skončit. V tuhle chvíli, pokud správně spočítám, tak máme 25 minut nahraných, ale prostě i minule jsem myslel, že máme 32 a měli jsme 22, sakra. Takže ano, kam půjdem? Každopádně teda, s tady se asi na ten strip nedostanu, kam bych měl jít kvůli tomu, abych mu nechal dost času na zničení zbraní. S tím druhým, s Metkem, s tím jsem vůbec nic neudělal zatím. Joannin pokoj, tyjo, má vlastní pokoj, to je fajn. Kam včil? Hey there, gorgeous. All right. Hey there. Bla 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 bla. Jenom už to, tak jo. Jako včil, jako celý, jo. Come here, baby. Okay. Černo.
Není jsem odpočatý. A ne, no je hnedka oblečená. No. Takže musíme odejít. OK. Nemáš tady trezor? Nemáš. Teď spíš už v tom, tak co to sakra je? Počkej, nemáš u sebe nějak něco dobrýho? Jo, sexy nočník. O, oh, tak to nechci fakt, že ne. OK, sexy noční košilku opravdu nepotřebuji. Hop. No, musíme odejít prostě úplně pryč do háje. Úplně do háje na strip. A na stripu snad budeme moc jenom čekat a jak to počkáme, jak se dočkáme, tak se dočkáme a bude to. Počkej, proč mě to ukazuje zpátky? No, já bych prostě chtěl odejít a když půjdu takhle nahoru, to se tak tady potom skočím dolů a budu tam. To je asi nejjednodušší cesta, protože jinou cestu myslím, že bych musel přes ty výtahy a to se mě nechce řešit. Že stačí, když se dostaneme. Aha, nedostaneme. Mhm, my jsme jenom nahoře s lidima. Aha. Aha, aha, aha. Nebo že by tady? Jo. Jo, jsme tady, super. Tak. Ultralux, tam jsme už byli, myslím. V Ultralux už jsme, myslím, že byli, jo? To je pravda. Tak, odejít z tripu. Chvilku si můžeme teďka potěžkat svoje zbraně, které nám zase tady vzali. Tak. Trojku už měl, vejte se kdo kočinu a oznám tomu to. OK, tak to je fajn. Jenom jsem vyšel z kasína a už to udělal. Jsem mohl být už u té Chloe, nebo teda u té baby. Jo, já vím. Nejseš to ty? Nejseš. Kde pak máme? Tamhle ho máme. Mhm. Ne, proč tam? Já se chci dostat zpátky nahoru. Fuck me, tyjo. What the, co? No to bylo přidáno, ale teďka mě to zase vzali, že jo? To že se načítá z minula. Jsou záchody jenom. Dolní vestibul. O můj bože, fakt mi, já nevím, jestli to dělám špatně, já prostě jenom tady špatně chodím, ale prostě se mi zdá, že prostě úplně totálně na nic to tady musí hrozně křižovat. Hlavní podlaží. Já bych chtěl do hlavního podlaží. Tak tady jsem třeba ještě nebyl vůbec nikdy. Tak, hlavní podlaží, super. Jo, tady seš. OK, jdeme zabít šéfy. OK, energetické zbraně dáme už na 50, krásně. Opravování si dáme na 60, odtírání zámku si dáme na 85, ale to je na 4 levely ještě. A vědu máme na 79, tak to si dáme radši 80 tady. Protože to je taky ten vyšší level potom už. Tak, a vystřížák bych klidně mohl, ale já se kouknu na ty nejnovější. Ajťák. Nepořádal se ti nabourat do počítačů a ten tě odmítá, a teď tě, a ten tě teď odmítá. Už nikdy nevíce s perkem Ajťák. Díky tomuto perku získáš možnost pokusit se znovu nabourat do počítačů, u kterých si předtím neuspěl. Zatím nepotřebuji. Síla požadaná s zbraněmi je pro tebe o 2 body nižší než normálně. S perkem lepší kritický zásah obdržíš 50% bonusu k poškození, kdykoliv bude tvůj zásah vyhodnocen jako kritický. Oh, to je dobrý. Tak to chci tohle. Hodnost 1. Jo. A počkejte, teď teda jdeme je zabít, ale nevím kam. Kečino souhlasil s likvidací bossu Omerity v průběhu schůzky.
je zde Kašina, takže jdeme za ním. Tenhle díl bude asi o něco delší, takže si řekněme, že to je za ten minulý díl, že tam ten byl kratší, tak tenhle bude delší a uvidíme, jak to bude. Takže teďka máme jít za ním a v průběhu schůzky, kdyby měli být všichni hlavní bosové tady omerty, tak by Kašino měl vytáhnout svůj velký revolver a nacpat jim to do hlavy. Tak uvidíme, jestli to vyjde nebo ne, protože já furt nemám žádnou zbraň. Tak mi to štve. A to brnění teda už se mi moc nelíbí, abych pravdu řekl. Jo, to jsem nechtěl, já jsem se chtěl točit tak. Můžu si jít tak pomalu, Kačíno. Mně se to vůbec nelíbí, když jsi takhle pomalu. Tady to máme, jo. Hey, I'll take care of them when you're ready. Just say the word. I suggest doing it while they're talking. Let's have some words. Take a seat on the couch so we can get to talking. Hey, what gonna do? Take a seat on the couch over there. Take a seat on the couch, please. Me, so we can have a little talking time. Please have a seat. Let's have a bit. So I assume you know why. Wow, you've been a real. Hey, you. Tak je zabijem. Dobrý. Did Benny beg before you burned his sorry ass? Hey, thanks for all the hard work back there. I'm gonna run a tight ship. Of course, after all you did for me. Oh, Jake, mám se Tony. Dostal jsem nějaký kód, ale nevím k čemu, abych pravdu řekl zatím. To byste na ně chtěl kouknout, různé heslo. Táta je doma. Aha, daddy's home. No jo, tak to už je nic, to už je ten Kačíno deník a ten v tuhle chvíli už nepotřebuju. Děl to pan Kavalko, že omerta už nadále neopředstavuje hrozbu. Vidíte z kontextu bezpečného co vědět, si dokážeme. Jasně, takže máme další splněno. Takže ještě bychom mohli tady rychle dát za panem Kivalkem, ať to máme vlastně takhle hezky utnutý způsobem, že to prostě máme. A v tom případě musíme jít takhle dokola, jak jsme šli předtím. Jo. Ne, počkej, já bych potřeboval teďka jít tadyma. Že jo. Jo, super. Tady má ven na strip, potom do 38. A ve 38. najdeme Kivalka, který mu řekneme zase, že vlastně omerta už taky nepředstavuje problém. A potom se vydáme asi už pryč ze stripu úplně, protože budeme muset jít do toho. Buď do těch Red Rocks, do těch červených kamenů, anebo za bratrovou oceli. A myslím, že ani jeden z nich není právě tady nikde poblíž na stripu. Takže to bude další úkol. Každopádně možná začneme příští díl u Cezara, kde bychom mu jenom řekli blablabla, že jsme udělali nějaký práci pro něj, ať on taky je v klidu, že ho, že děláme střešní nádoba. Ale jak říkám, tenhle díl už ukončíme tady tímhle, že jenom promluvíme si s Kivalkem a řekneme mu, že to. A zbývají dva, přesně tak. Takže jo, takže pro tuhle chvíli se s váma loučím tady před panem Kivalkem a před jeho drsnýma robotama.
A jak jsem říkal, v příštím díle se koukneme asi buď to na Bratrstvo ocelí nebo na Red Rocks. Nevím, kde to natočím, takže nevím, jestli třeba dám až na vaše rady, že byste mi řekli, kam mám jít, takže vůbec netuším. Já si hodně videa přetáčím, což už asi víte. Takže já doufám, že jste dnešní delší díl doufám, že užili. Pokud ano, nezapomeňte na like, koment a nejlepší odběr, také se nezapomeňte podívat na stránky keyforu.cz, kde si můžete koupit i tady tuhle hru, pokud si správně pamatuju. A zatím se mějte. Čau. Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod keyforu.cz. Ty nejlepší ceny na celém internetu.